Tato studie byla umožněna díky tomu, že na této studované lokalitě na Mutěnických rybnících značíme barevně všechny dospělé rákosníky velké a díky tomu jsme schopni identifikovat rodiče u každého hnízda. Obrana hnízda vůči predátorovi významně zvyšuje hnízdní úspěšnost. Na jižní Moravě je běžným hostitelem kukačky obecné rákosník velký. Pro něj je charakteristický polygynní způsob rozmnožování, kdy samec je spárován s více samicemi. Polygynii jsme zaznamenali v jednotlivých letech u 20 až 30% populace na zkoumaných lokalitách. Ve studii jsme se zabývali otázkou, jak polygynní a monogamní samci investují do obrany hnízda vůči kukačce. K testovaným hnízdům, která náležela samicím s různým sociálním statutem, tedy takzvané primární nebo sekundární samice, jsme vystavovali modely kukaček a zaznamenávali jsme agresivní reakci majitelů hnízda. Zjistili jsme, že monogamní samci bránili hnízda více agresivně, zatímco samci, kteří hnízdili se dvěma samicemi, účinněji bránili hnízdo té samice, se kterou se spářili jako první. Je zajímavé, že sekundární samice, které se o potomstvo starají víceméně bez účasti samce, nekompenzovaly tento handicap větším úsilím do obrany hnízda. Protože výsledky byly poměrně přesvědčivé, očekávali jsme, že sekundární hnízda, která jsou bráněna pouze samicí, budou parazitována častěji než hnízda, která brání oba rodiče. Tato domněnka se ovšem nepotvrdila. Samice rákosníků velkých, bez ohledu na svůj sociální status, byly parazitovány stejnou měrou. To naznačuje, že pravděpodobnost parazitace hnízda je ovlivněna jinými, dosud málo prozkoumanými faktory. Do budoucna se chceme potom zaměřit na to, jak polygynní samci rákosníka velkého investují do mláďat kukaček obecných, co do jejich krmení a jaký to má potom dopad na růst a přežívání mláďat kukaček.